Zásuvka pro nabíjení vašeho elektrického vozidla je uprostřed mřížky. Tato zásuvka je chráněna klapkou, která se otevírá z kabiny vozidla pomocí tohoto tlačítka vlevo dole pod volantem, hned vedle tlačítka pro uvolnění kapoty. Samotná zásuvka je opatřena krytem, který musí být při čištění této oblasti a v době, kdy se vozidlo nenabíjí, vždy nasazený. Skládá se ze dvou částí. Horní část je určena pro nabíjení až 7 kW střídavým proudem. Spodní část je určena pro rychlejší nabíjení stejnosměrným proudem. Lze použít tři typy nabíjecích kabelů. Kabel typu 2 vám umožňuje nabíjet vaše vozidlo ze standardní domácí elektrické zásuvky. Je snadno rozpoznatelný díky standardní zástrčce a integrovanému transformátoru. Zapojte větší část zástrčky do auta a poté zapojte konvenční zástrčku do sítě. Transformátor pak prostřednictvím zelené kontrolky indikuje, že nabíjení probíhá správně. Pokud během nabíjení dojde k závadě, na pouzdru transformátoru se rozsvítí červená výstražná kontrolka. Kabel typu 3 nemá transformátor. Je určen pro nabíjení s vyšším proudem. Pomocí rukojety kabel nejprve zapojte do zásuvky vozidla a poté druhý konec připojte k nabíjecímu terminálu. Chcete-li kabel uvolnit a odpojit, nejprve dvakrát stiskněte tlačítko odemčení vozidla na dálkovém ovladači klíče k vozidlu. Poté můžete do 30 sekund kabel odpojit od zásuvky vozidla. Po uplynutí této doby se opět uzamkne a nabíjení se obnoví. A konečně, váš vozidlo má kombinovaný nabíjecí systém, který umožňuje velmi rychlé nabíjení stejnosměrným proudem. V tomto případě je nabíjecí kabel k dispozici přímo u nabíjecích terminálů, například na dálničních odpočívadlech. Při nabíjení vašeho vozidla bude na obrazovce řidiče svítit kontrolka a rovněž úroveň nabití akumulátoru v procent, zbývající dojezd a zbývající doba nabíjení potřebná k dosažení 100% nebo 80% nabití. Dojezd vozu se liší v závislosti na úrovni nabíjení. Maximální dojezd vozu může dosáhnout 220 km. Po použití vždy uložte nabíjecí kabely do zavazadlový prostor. Trakční akumulátor vašeho vozidla lze rovněž použít k napájení elektrických spotřebičů, jako je například svítilna nebo elektrický grill. Chcete-li to provést, jednoduše zapojte adaptér do horní nabíjecí zásuvky. Tento adaptér je vybaven domácí zásuvkou pro připojení vašeho zařízení. Hlavní akumulátor je pro použití tohoto adaptéru opatřený jističem pro případ, že bude spotřeba energie příliš vysoká nebo se spotřebuje příliš mnoho energie, aby byl zaručen minimální dojezd vozidla.